No, že jo, a to tady i tady i jeden modrý, nevím, jak se jmenoval. Tady je ten, jo, tady je ten no slowdown. Kámo, já si myslím, že ten týpek má no slowdown a ještě k tomu flyhack. Tady ten. A běhá nějak rychle, kámo. To je divný. Je to on. No. Sleeper, no.